V letošním roce se poprvé vyhlašuje vítěz v kategorii Zlatý cukrář. Mezi nejlepších 5 cukrářů se probojovali. Paní Iveta Fabešová, IF Café. Pan Lukáš Skála, restaurace Brooks. Paní Pavlína Beržijová, viceprezidentka Asociace cukrářů a kuchařů České republiky. Paní Kateřina Neterdová, Pražský kulinářský institut. Paní Edita Paulusová, Gourmet Academy and Le Petit Chef.